Čau lidi, já vás zdravím u další recenze na Energy Drink. A dneska to bude Energy Drink, který nám už dojel. A je to Semtex Champions. Takže plechovka vypadá velmi hezky. Tady můžeme vidět ten nápis Taste of Champions. A tady máme napsané Champions Edition. Taky hezký. Trhátko máme tak zlatý, což je moje první trhátko, který mám zlatý. A budeme si teda přečíst, co obsahuje. Takže na 100 ml to má 213 kJ, je v pohodě. A je to teda český výrobek. Takže my si připravíme sklenici, tady tuhle, a pustíme se teda do otevření. Proklepeme. Tak. Analien. Barva je žlutá. Tak. Já si přižuchnu. To voní jak citron. Ale mě to voní jak nějaký prášek prostě. Tak teda pustíme se trochu. To není vůbec špatný. Ze začátku cítí takovou divnou chuť. Potom cukr. A potom takový divný energy drink, ten jsem teda ještě nikdy nepil. Ale je to fakt výborná chuť. Takovou chuť jsem tu teda ještě neměl. A teda, ještě je to napsané King Pong. A takový S-ko, nebo co to je? Jo, S-ko jako Semtex. Tady je pálka a tak. Takže teda, mně připadá dobrý. Nevím. Tak teda pustíme si do hodnocení. Takže plechovku. Ta je hezká. Ta je hodně hezká. Tu dám 10 bodů. A chuť, když je to nová chuť, tak já dám taky 10 bodů, protože mě to chutná. Je to teda hodně dobrý. Takže čau. Opa, Gugu Star. Gugu Star.